Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítám vás u našeho nového televizního pořadu s názvem Dialogy. Situace covidu nás zasáhla všechny, a to nejen učitele, ale také i žáky. Proto tady dnes mám dnešního hosta, Anežku Žárovou. Dobrý den. Anežko, na jaké škole vlastně studuješ? Takže studuji na hotelové škole, obchodní akademie a střední průmyslové škole v Teplicích. Jaký podle tebe jsou rozdíly mezi výukou před covidem a v současné situaci? Tak před to bylo rozhodně jednodušší, měli jsme výuku prezenčně, mohli jsme docházet na praxe, akce jsme mohli mít a vlastně jsme mohli být kompletně ve škole. Naopak v téhle situace tak výuka je distanční a celý den musíme vlastně sedět na notebooku nebo musíme mít u sebe mobil. A výuka, podle mě, výuka není kompletní, na některé hodiny nemusíme být, nebo nám jenom posílají prezentace. Co ti vyhovuje na tomto stylu učení a co ti naopak vadí? Vyhovuje mi to, že jsme doma, že můžeme být doma a plně se připravovat na maturitní předměty. Naopak velká nevýhoda je to, že některé hodiny vůbec nemáme, nebo nám posílají jenom prezentace. A hodně velká nevýhoda je to, že nám vlastně umožňují se nepřipravovat a můžeme podvádět. A velká nevýhoda pro mě je ta, že nemám ten kontakt s kamarády, s lidmi a vlastně s celou školou. Mm-hmm. Přišli jste vlastně o nějaký akce, všichni víme, že měly být vlastně nějaký maturitní plesy a jak to teda nakonec jim dopadlo? Naštěstí naše třída měla ještě praxe, takže jsme se účastnili praxí a maturitní plesy tak vůbec vlastně nevíme. Žijeme v nejistotě, jestli ho můžeme mít nebo ne. My jsme ho vlastně několikrát odložili až do té doby, že jsme ho kompletně zrušili a počkáme zřejmě do léta. A taky je to strašná škoda pro nás, protože celkově jsme se strašně těšili, až prožijeme takový to napětí toho a uvidí nás vlastně rodiče, rodina a všechny naše přátelé. A také hodně dívek mělo koupeno nebo si zarezervovalo šaty a teď z toho vlastně nemáme nic. Máme buď doma ve skříni šaty, ve kterých vlastně nikam stejně nemůžeme jít, a nebo jsme ztratili na tom peníze. Mm-hmm. Tak jelikož, jak jsme na začátku říkali, jsi student posledního ročníku střední školy, chci se tě vlastně zeptat, jak to máte s maturitama? Maturity mám vlastně takové, že nám uvolnili hodně předmětů a můžeme docházet jenom na maturitní předměty. Já osobně jsem si vybrala další předměty, ze kterých nematuruji. A rozhodně si myslím, že dnešní maturita je o hodně těžší než předchozí maturity. Je to z toho důvodu, že je to kompletně jiný. Jsme na distanční výuce, není to plnohodnotný pro mě a myslím si, že i pro hodně z nás. U maturit nám odpustili slohové práce, přičemž jsme všichni rádi, protože z češtiny jsme se na ně vlastně nemohli nějak připravit, kvůli tomu, že jsme nevěděli, kde budeme ani mít a jaký témata si můžeme vybrat. Jak bys hodnotila dnešní maturity oproti těm před covidem? Jak už jsem řekla, tak si myslím, že tyhle maturity, co máme 2 roky vlastně už, tak jsou rozhodně těžší. Ta příprava je těžší, vlastně žijeme v nejistotě, protože pokaždý se to mění a nevíme, co bude dál. Naopak předešlé maturity lidi mohli docházet prezenčně, neměli žádnou distanční výuku a mohli se na to plně připravit, což my vůbec nemáme. Anežko, vím, že máš rodinu, která působí v základním školství. Chci se zeptat, jestli o tom máš nějaké informace, mohla bys nám to nějak přiblížit? Tak mám maminku a ségru na základní škole. A vlastně například prvňáčci strašně strádají na tom, že nemůžou být ve škole. Nemají ten sociální kontakt, nemají vlastně ty přátelé, ty kamarády, se kterými by se mohli bavit.
a také nemají možnost se setkávat s někým. Jsou zavřený doma, u počítačů a vlastně nedávají tam ani pozor, protože jsou stále malí. Prvňáčci jsou ochuzený o takzvaná nepsaná společenská pravidla, které je vlastně doprovází po celý svůj život. A najdou je jedině v tom kolektivu, který doma nemají. Aneško, mám na tebe takovou otázku. Jakou máš vlastně perspektivu do budoucna a jak se podle tebe liší od doby před covidem oproti dnešní době? Takže já sama nevím, co bych chtěla dělat do budoucna, ale rozhodně úspěšnost a zaměstnanost je úplně jinde než před covidem. Například, jak studuji hotelovou školu, tak tady máme zaměření například i servírku, nebo že můžeme dělat v cestovních kancelářích. A v dnešní době to prostě nejde. Nemůžeme být zaměstnáni v cestovkách, protože hodně jich je zavřených a restaurace je úplně to stejný. V dnešní době je náš obor ve velké nejistotě. Všechno krachuje, zavírá se a nevíme, co bude dál. Ani nevíme, jestli se vůbec můžeme někde uchytit. To bude pro dnešní díl všechno. Chtěl bych se s vámi rozloučit a taky vám chci popřát, abyste nebyli pozitivní, ale optimističtí. A loučím se s vámi já, Andreáš Ondřej a můj host Aneška Žárová. Někdy příště, nashledanou. Nashledanou.